Dobrý den z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuně. Já jsem Jarek Baďura, šéf, redaktor Patriotu a mým dnešním zástým je Tomáš Zorek. Dobrý den, Tome. Krásný den. Tome, vy jste aktuálně moderátorem televizní stanice CNN Prima News. Kromě toho děláte samozřejmě i řadu jiných věcí. I z pohledu na vás je vidět, že se sebou taky něco malinko asi cvičíte. Trošku, jo. No? <laughs> Řekněte... Já se vás pamatuju ještě v začátcích po v české televizi. Myslím, že se začínal někdy v roce 2002, jestli se nepletu. Přiznám se, že ten rok už si sám nepamatuju. Bylo to někdy kolem roku 2000. No. E, jaké byly vaše televizní začátky v Ostravě? No, já jsem začínal jako sportovní redaktor a dostal jsem se k tomu vlastně úplně náhodou, jak jste, jak jste jako poznamenal. Tak uh, jsem vždycky rád cvičil a dělal jsem tehdy vlastně i mimo jiné fitness trenéra a trénoval jsem tehdy jednoho moderátora uh, z České televize. Nebudu jmenovat, dnes už je politik. Ale to, to je. Tak to řekněte. Ne, nebudu. A on mi tehdy řekl, že hledají na spravodajství nové tváře. Já jsem tehdy šel normálně na konkurs. Vyzkoušeli mě, nechali si mě a tak to začalo. A začal jsem úplně od píky, v podstatě opravdu od, že jsem pomáhal prostě při tom natáčení reportáží, abych se trošku naučil, jak ta práce vlastně vypadá. No a zůstal jsem u toho více než 20 let. Dneska už to kolik? 23, 22, Vzpomenete si na tu úplně svou první reportáž? Ano, byla to reportáž o americkém fotbale. Mm. Tam jste se taky angažoval, pokud se nepletu. Hrál jsem americký fotbal, v 90. letech ještě za Steelers, za Ostravu, konce 90. let. Mimochodem to byl jediný titul pro Ostravu. <laughs> a potom jsem se věnoval dlouho bojovým sportům a vrátil jsem se vlastně, no, už v pozdním sportovním věku bych řekl, a hrál jsem ještě druhou ligu za Třinec, Třinec Sharks. Mm. Pojďme ještě k té televizní kariéře. Jak dlouho trvalo to vaše sportovní moderování a co potom se dělo dál? Já jsem vlastně u sportu zůstal tuším tři roky a pak vlastně do Ostravy přišlo dobré ráno. Tehdy úplně novinka, jakože vlastně z Prahy nám předali celostátní pořad, což bylo fantastické, my jsme se střídali s Brnem a já jsem dostal tu příležitost, jsem za ní nesmírně vděčný, protože si myslím, že tam byly vlastně, to byla ta nejlepší moderátorská škola, kterou jsem mohl dostat bylo to vlastně, kolik to bylo, dvě a půl hodiny živého vysílání. Dokonce jsme začínali jako sami, jako solo. Pak jsme začali ve dvojicích, ale ty začátky byly solo, což při mých téměř nulových zkušenostech to bylo opravdu. To jsem prostě skočil do vody po hlavě a prostě jsem se naučil plavat. Musel jsem. Takže vy jste byl prvním moderátorem Dobrého rána v Ostravě? V první generaci, ano. Nás tam bylo více, ale byl jsem v té první generaci. Ano. ano. No a to muselo být teda zajímavé. To bylo, to bylo, Nechtěl bych vidět dnes ty první vysílání, ale byla to fantastická škola, myslím si, že mi to opravdu vycvičilo. Pak jsem tak nějak plynule přešel do spravodajství a tam jsem víceméně už zůstal. Pojďme ještě k tomu dobrému ráno, to <laughs> asi muselo být krušné. Ten model, když jste se ho učili za, za pochodu, předpokládám, vznikal teprve. Vzpomínáte si na nějaké těžké chvíle tehdy? asi jich muselo být víc. No, já se přiznám, že vlastně takové ty úplně kritické chvíle jsem, jsem neměl. Jako já jsem vždycky se fakt snažil poctivě připravit. Podklady, opravdu mě to dávalo hrozně moc zabrat ty první týdny, možná měsíce, že opravdu jsem si připravoval každé to vysílání, aby mě tam něco nezaskočilo a spíš jsem opravdu, já jsem se tím snažil přebít tu svoji neskušenost. Myslím si, že to mi asi zachránilo krk mnohokrát. A, no a tak, tak to nějak jako se potom vezlo, pak už jsem samozřejmě čím dál více začal spolehat už jak jsem získával ty zkušenosti, tak už jsem začal více reagovat na to, co se dělo, a už to bylo takové přirozenější. No a dneska už jako miluji improvizaci, a je to spíš jako tohleto. Já ty živé přenosy jsou e, kouzelné v tom, že tam opravdu nevíte, co se, co se stane. Mm, mm. Vím, že tam jsou třeba hosté se zvířaty občas tam chodili a oh, jo, jo. To jsou nevypo, vypočetní. Bylo krásné, krání. kapely jsme tam měli a to jste nikdy nevěděli, co oni vám řeknou, nebo kolikrát neřeknou, když se jich zeptáte, tak to, <laughs> ano, to byl jeden případ. To byla kapela, nebudu jmenovat taky. Myslím, že už nás na ně neexistuje. Já jsem se zeptal na něco, jako, jako co chystají, a to a oni začali místo, jako odpovědi mi začali pípat. Jako prostě vydávat nějaké zvuky a. Měli pocit, že to hrozně legrační. A teď já jsem věděl, že mám před sebou pětiminutový rozhovor podle scénáře, což s tím pípáním nebylo úplně jako reálné, takže jsem to nějak asi po 30 vteřinách ukončil. A už vlastně ani nevím, co se dělo potom, mm -hmm. jestli jsme pustili mm -hmm. nějaký videoklip nebo něco, nějak jsme to tehdy uhráli do autu. Takže ano, to je živé vysílání, tam se někdy dějí šílené věci. Ale škola dobrá, teda. Je, asi. Rozhodně. Na to, jak reagovat, jak se zachovat. Mm, jak dlouho jste vydržel u dobrého rána? Já si myslím, že pět let. Že pět let jsme dělali to dobré ráno, pak tam byly nějaké organizační změny v české televizi, dostala tuší jiná skupina tehdy, takže se tam vlastně vyměnili i moderátoři. Ale já si myslím, že těch pět let jako je tak akorát vždycky na tu jednu generaci a že to bylo, jako, to bylo v pohodě. Ale vy jste v televizi zůstal? V jo, zůstal, zůstal jsem tehdy, šel jsem na spravodajství, tam jsem začal dělat hodně takové ty živé vstupy v tom klasickém zpravodajství. No a tehdy vlastně se objevila kauza metanol, pak tam byl ten výbuch domů ve Frenštátě. To byly jako, jako hodně smutné věci, ale paradoxně jako mě to v té kari kariéře taky vystřelilo, protože to byly živé vstupy do hlavních zpráv na české televizi, takže asi to mě i posunulo potom směrem ku Praze, že jsem pak začal vlastně, dostal jsem pozvánku do Prahy, začal jsem moderovat kontinuálně na 24 a tak už to šlo dál potom. Říká se, že z České televize se dobrovolně neodchází, že to je firma, která když člověka baví, když tam je člověk úspěšný, že se dá prostě pokračovat do nekonečna, že to není úplně rozumné, tak se mezi novináři někdy říká odch odcházet. Vy jste přesto odešel do televize seznám, pokud mm -hmm. se napetu, která vznikala. Nelitujete toho? Já se snažím nelitovat ničeho, co jsem udělal. Bral jsem to tehdy jako výzvu. Musím říct, že to bylo opravdu obrovské dilema. Souhlasím s vámi v tom, že se odcházelo strašně těžko. Já jsem v České televize byl spokojený. a vlastně, jako bylo opravdu to těžké to rozhodnutí udělat ten krok. Na druhou stranu nebudu lhát, dostal jsem dobrou nabídku. A byla to výzva. Startovalo něco nového. Tehdy to měl velké plány, že opravdu mělo to nějaký potenciál, takže jsem to tehdy risknul, neditoval jsem toho, byť v tom se jsem nevydržel dlouho a potom jsem tak nějak přišel do CNN. To byla vlastně další velká výzva, protože jsem tam přišel ještě předtím, než to celé odstartovalo, takže jsem byl zase v té fázi příprav a on je to vlastně strašně dobrodružné, že se to chystá, teprve se jako přemýšlí o tom, jak to bude vypadat a, a to vlastně bylo i na tom seznamu, i na tom CNN. Řekněte, jak jste spokojený s prací v CNN, když srovnáme tu vaši práci v České televizi na čt 24? To je seriózní žurnalistika. A CNN, Prima News, <laughs> News, to spravodajství je, řekl bych, mnohem květnatější, ano. občas se nebojí jít i do bulvárních věcí. Netrápí vás to trochu, jako seriózního novináře dlouholetého? Já si nevím, asi je to úhel pohledu. Já si naopak myslím, že je v pořádku, že nějaké médium dává prostor více lidem, více stranám. A já se vlastně i v tomhle snažím najít to pozitivum, že divákům vlastně nabízíme něco víc, než nabízejí jinde. Jo, já, já nevím, já to takhle opravdu vnímám. Mm -hmm. Vy se příští rok dožijete 50 let, doufám, že se s nezlobíte, že jsem to proflákl. Pro no, je to tak? No. Někdy v těch letech člověk plánuje, bilancuje, třeba to tak nemáte, ale já se zeptat musím, a chci, co v to je druhé polovině života? <laughs> no, to je dobrá otázka, na kterou jsem vlastně nepřemýšlel, protože já, já si vlastně ten věk fakt nepřipouštím. Já ještě donedávna jsem byl opravdu aktivní sportovec, jakože jsem prostě se věnoval, myslím, ne, ne profesionálně sportu, ale vlastně na té vrcholové úrovni. A vlastně až operace kolena mě z toho vyřadila, nicméně stále se u toho sportu snažím zůstat a, a ten věk opravdu, asi vůbec jako nepřipouštím, že mi bude 50. To je, to je něco šíleného. Já se, snažím, já, já se cítím pořád hrozně mladý a, a vlastně až ani nemám rodinu. Já prostě opravdu mám všechno ještě v tomhle ohledu, mám všechno před sebou, doufám. Jak jsem říkal, vy se věnujete fitnessu, sledujete bojové sporty. Možná to tělo, když se takhle pravidelně cvičíte, sledujete, kolik toho zvednete, kolik těch cviků děláte, dává vám to tělo najevo, že už to není jako bývalo, anebo naopak jste pořád v dobré kondici a necítíte, že v něčem už to je slabší. V dobré kondici si myslím, že jsem pořád. Je pravda, že cítím z hlediska regenerace rozdíly. Že třeba dostal jsem i nabídky, ještě, že bych ještě zápasil v ringu nebo, nebo v kleci. Ale vím, že ne, ne že bych nezvládl ten zápas, já si myslím, že ano, ale nevím, jestli bych zvládl tu přípravu. si, když jsem se připravoval, tak to byly prostě dva tréninky denně, minimálně někdy tři tréninky. Člověk přece jenom i na tom tréninku něco dostane a to tělo potřebuje regenerovat. A Ono v těch 20, 30 to tělo regeneruje jinak než v těch 45, 48. 40. A to je asi ten zásadní rozdíl. V posilovně ten rozdíl skoro necítím. Tam si myslím, že opravdu jsem silově na tom stejně, neli lépe než ve 25 a 20, takže v něčem je to v pohodě, v něčem to pocituju, ale zatím to není tak dramatické, nechci to zakřiknout. Jako moderátor velké televizní stanice přepokládám, že máte i ve smlouvě, že asi by nebylo úplně fajn, kdybyste se někde porval v kleci a přišel se zlomeným nosem. To určitě, to určitě, to samozřejmě, kdybych náhodou něco takového absolvoval, což už nemám v plánu, a maminka by mi to nikdy neodpustila, <laughs> tak uh, musel bych to konzultovat. Takové věci se musí. To je prostě to, to je jako nevím, jestli to mám přímo ve smlouvě, ale je to i nepsaný zákon. Jo, když máte velkého zaměstnavatele v takové firmě, tak takové zásadní věci se musí vždycky konzultovat. Lidi vždycky řeší, že člověk, který na sebe pracuje a má dobrou muskulaturu a je silný silově na tom dobře, že může v jistých situacích obstát lépe, než člověk třeba méně připravený. Stává se vám, nebo stalo se vám, že jste to, jak vypadáte, jak, jak jste, řekněme, vypracovaný tělesně, musel použít v nějak, někde v restauraci venku? Ne, já se, já se na ulici opravdu nervu, vlastně nikdy jsem nebyl nerváč. Já i když jsem dělal ten thajský box, tak já jsem to nikdy neměl v sobě takovou tu agresivitu. Jo? Já jsem to bral vždycky spíš jako výzvu sama sebe, jako že jsem chtěl překonat něco, něco si dokázat, že na to mám. Ale vlastně já jsem nikdy nebyl takový ten, že musím toho soupeře zničit, zdemolovat vůbec. Ne? Já jsem vždycky vyhrával na body a mě to prostě tak nějak, ne, nevím, uspokojovalo mě to takhle a nemám v sobě tu. Já jsem se vždycky spíš musel nutit k tomu, aby ho opravdu byl trochu agresivnější v tom zápase. No a na ulici se tomu opravdu vyhýbám. Tam já nechci se právit, ne, nemám to v sobě když člověk vypadá, jak vypadáte vy, občas se stane terčem třeba nějakého poštuchování z jiné strany, že si od někdo vyzkouší. Stává se vám to, že... To, asi jo, to asi jo. Já se to snažím vždycky nějak uhrát, uklidnit. fakt se snažím vždycky působit jako ten sklidňující element. Zatím musím zaklepat. to víceméně vždycky vyšlo, takže... Doufejme, že teďka někoho nevyprovokuju a že si na mě nepočká tady. Vy jste zmínil thajský box a já vím, že tam máte i nějaké úspěchy, tak se pochlubte, co jste v thajském boxu dokázal. Hmm, byl jsem na mistrovství světa, mám tam bronz, je to amatérská soutěž. To je dobrý. Jo, jo, to bylo jako krásný, to jako, na to vzpomínám strašně rád, a, ale už je to dávno. <laughs> Jaký sport ten silový dneska vy nejvíce obdivujete? Já vlastně... Kontaktní. Jo, kontaktní. Já sledu vlastně všechny tyhle ty kontaktní sporty, moderu, gala večery, je to prostě moje celoživotní taková cesta, takže jsem vlastně pořád v kontaktu s většinou trenérů, bojovníků, no, sleduju to, mám to rád. Dneska je hrozně populární to MMA, ale já mám pořád rád i ty postové disciplíny, box, kickbox, high ski box, takže asi víceméně všechno. To jsem se právě k tomu chtěl dostat, jestli máte vy osobně radši třeba ten box, souboj dvou chlapů, kteří, který má jasná pravidla poměrně, anebo co říkáte na ty zápasy v klecích, kdy je tam dovoleno až na výjimky, samozřejmě tam je všechno, údery, kopy, všechno no, možné. To, to není tak, jako, jak to vypadá. Ono to MMA má taky velmi přísná pravidla. To bylo kdysi. Kdysi opravdu to bylo ještě free fight, nebo valetudo se to jmenovalo a tehdy se opravdu mohlo chytat za vlasy a, a myslím, že i kopat do genitálií a podobné věci bylo šílené. Ale dneska už je to normálně regulární sport, opravdu je to jeden z nejrychleji se rozvíjejících sportů, to MMA. A vlastně máme teďka šampiona, bývalého šampiona UFC, Jirku Procházku, teď se měl krásné vítězství nedávno. Takže máme v tom určitě skvělé e, zápasníky a e, asi mi taky chvilku trvalo, než jsem si k tomu našel cestu, tím, že jsem dělal jiný ten sport bojový, ale musím říct, že je to, je to regulární sport, je to dobrý sport a mám to taky rád. No. Kam se posouvají trendy v těch sportech? Co si myslíte, že dneska hodně lidí baví a jaká je budoucnost těchto, těchto sportů? Já bych řekl, že se to posouvá dvěma směry, protože takové ty opravdu regulární sporty, i ty plnou kontaktní, které, na které spousta lidí se opravdu dívá přes prsty, protože to jako vnímá jako násilí, ale ono je to, za mě je to hrozně férové. Tam ti kluci jsou oba dva připraveni, jdou proti sobě jeden na jednoho, přesně vědí, co můžou a opravdu tam panuje i úcta. Není to takové, jako že by až na výjimky samozřejmě. Většinou opravdu je tam vzájemná úcta mezi těmi bojovníky a v těchto těch sportech si myslím, že to spíš jde směrem k větší bezpečnosti, že opravdu se hlídají, když někdo dostane větší ránu, tak třeba potom dostane stopku na nějaké týdny, že bude nesmí ani trénovat, aby opravdu třeba ten mozek nebyl poškozen. A proti tomu jde ten trend, že vznikají různé jiné organizace uh, a vznikají sporty jako ta fackovaná. U nás naštěstí to nepovolili. Byla, byla tady organizace taky v Česku, která to chtěla rozjet. V Americe je to hrozně populární. A to že, já považuji. No, ale naplno a vlastně držíte tu hlavu a čekáte, že dostanete brutálně ráno. Tam jsou strašná KO, strašná. Jo, to opravdu, člověk, já, já to nechápu tady tohleto. Vší silou se nechá praštit a, a soutěží, jako kdo, kdo to ustojí tak tam si myslím, že ten mozek která dostává strašně zabráda, že tam ty následky musí být. A takový sportu taky přibývá. Já jsem se chtěl dostat taky k fenoménu, který kolem těch bojových sportů je a především kolem MMA, ale i kolem dalších a to jsou takové ty zákulisní věci, takové ty debaty na Facebookích a takové to pošťuchování se před tím zápasem, vytahování různých věcí na toho soupeře. Vy jste mluvil o respektu, ale tohle mi třeba úplně férové často nepřijde. Ale neříkám, že to je že to je práce třeba těch dvou zápasníků, ale možná i že i lidí kolem nich. Já souhlasím. A s tímhle fenomenem přišlo to MMA. Bohužel. Protože když byl právě ještě ten thajský box, kickbox, tak tam byla opravdu úcta. Tam, tam, neexistoval ten takzvaný trash talk, se tomu říká. A ti soupeři se potkali třeba až před zápasem, uklonili se, po zápase se taky jako třeba klekli si naproti sobě, uklonili se. Tam ta, já jsem to tam cítil po každém zápase, ten respekt. To bylo krásné, jako tam prostě byla ta tradice toho sportu, který má, já jim, funguje přes tisíc let, existuje. MMA přišlo právě s těmito treškolky, já chápu, proč to dělají, protože to zvedá prodejnost těch zápasů. Jo, s tím přišel McGregor, slavný irský zápasník UFC, který to no, přišel, no, prostě zdokonalil to, dovedl to asi opravdu k dokonalosti, protože díky tomu se začaly prodávat ve velkém ty zápasy UFC. Co udělal? No, on ty trešolky prostě vedl takovým způsobem, že, že to, že, to, byly virální videa. Virální videa na sítích a pak lidi se na to začali o to více dívat a začali si kupovat ta per, per view, ta vysílání prostě na online. Takže se natočil a řekl něco, vzkázal něco tomu soupeři. Je to tak? Buď, ale on z... potom i na tiskovkách začal házet třeba lahve po něm a podobně. No, prostě to opravdu se sportovním chováním nemá nic společného. Já si myslím, že z velké části to bylo divadlo. Je to marketing. Je to divadlo, je to marketing, ale není to sportovní. Není to sportovní, ale chápu, proč to dělá. Protože tím zase zvyšují zase tu, tu, tu prodejnost toho e, zápasu, tu sledovanost. A, a dělají to i české organizace. Dělá to vlastně už dneska většina organizací. To se přiznám, že to mi úplně nesedí. Já jsem ta stará škola a to, s tímhle se úplně nestotožňuju. Jak je na tom Ostrava, pokud jde o zápasníky MMA a vůbec tyhle borce, co jsou v těch soutěžích našich? Jsme na tom dobře? Máme tady dobré borce? Vždycky jsme měli. Vždycky jsme měli a máme pořád, byť máme tady malou nevýhodu v tom, že tady není tolik klubů a není tady taková konkurence, že ti kluci třeba nemají až tolik s kým trénovat, aby se posouvali. Praha, tam těch. Týmu je strašně moc a opravdu tam ta konkurence je obrovská a proto i třeba ostravší kluci jezdí často trénovat do Prahy. Ale vždycky jsme tady měli dobrou líheň. Byli tady fakt jako vynikající fightři i v těch postových disciplínách. Vzpomenu Kubu Pretoriana Gazdíka, protože s ním jsem byl třeba na mistrovství světa v roce 2009, když ho vyhrál. To byl jako vynikající taj boxer na můj vkus skončil moc brzo, já mu to vždycky říkám, když se potkáme, <laughs> ale jako bylo tady více těch velkých talentů. I do dneška tady máme vlastně profíky. Honza Široký, Matěj Kuzník je odsud, David Kozma je vlastně taky původem odsud, byť už dneska žije v Praze. A kde žijete vy? Já to mám tak na půl, protože pracuji v Praze, tak vždycky týden třeba žiju v Praze a pracuji naplno, a jakmile mám pár dnů volna, tak jdu zase zpátky do Ostravy. V tomhle jsem patriot a já tady mám prostě rodinu, mám tady přátelé a Ostravu nechci opustit. Když jsme u těch tréninků, o toho, jak se člověk má vlastně udržovat, pokud chce něco dokázat, vy i když zápasíte, jak často vlastně jste v posilovně, co všechno děláte pro sebe? Hmm. Já už nezápasím, ale v posilovně jsem vlastně každý den. Když mám čas, tak téměř každý den si zajdu na ten trénink. Někdy do posilovny, někdy si zaboxovat nebo prostě vyčistit hlavu. Ale mám rád i jiné sporty. Včera jsem byl třeba na nohy bale s, s bráchou a s kamarády. Takže jako sport v jakékoliv formě je mi blízký, ale nejčastěji asi je to ta posilovna nebo ten box. Já vlastně pomáhám ještě s přípravou Ester Konečné, což je česká profiboxerka tady z Ostravy. A taky měla pravidelně zápasy v zahraničí a to vlastně pomáhám s přípravou. Takže to, to trenérství, o kterém jste mluvil na začátku, to pořád ještě se nějak děje. Je, jenom v tomto jednom jediném případě, že vlastně jenom s Ester spolupracuju. Já jsem si všiml, když jste přišel k nám do redakce, že jste poměrně opálený. Teďka vlastně v Dubnu to není úplně obvykle. Kde jste byl? Já už to bledne. <laughs> Před dvěma týdny jsem se vrátil z Brazílie kde jsme byli vlastně teď už smouženou. <laughs> Takže krásná dovolená, kterou jsme spojili i se svatbou. Jo. Já jsem to četl v Bulváru, že vlastně o vás napsali, že jste se tam vzali. Vaše nyní už žena tam byla označena jako influencerka, to je její povolání? Jedno, jedno z několika povolání, ano, je, má desetitisíce sledujících, takže. Ano, je to influencerka, má spoustu spoluprací, spoluprací, ale není to jediné povolání, ona dělá také maskérku, občas modelku, prostě vlastně má toho více, má, toho, má to ráda, takovou tu pestrost té práce. Vy jste před chvíli řekl, že zatím nemáte rodinu, možná, že je na, na, na místě se ptá, jestli třeba i pládujete. Není to tak, jako že by to bylo na, teď, teď zrovna na talíři, že bychom se o tom bavili, ale já si myslím, že Přirozeně, přirozeně, k tomu dojdeme. Ano. Takže to nevylučujete do budoucna? Já rozhodně ne, já miluju děti, já miluju rodinu. Já jsem hodně, rodine, hodně rodině, založený typ, protože, jak říkám, i sem do Ostravy se vracím hlavně kvůli rodině. Vždycky mám tady rodiče, zatím musím zaklepat, byť už jsou starší. A mám tady bráchu, takže já opravdu rodina je pro mě a vždycky byla na prvním místě. Kromě toho všeho, o čem se tady bavíme, tak o vás vím, že jste dokonce i e, divadelný herec. E, e, ta kariéra ještě pokračuje, nebo e, jak to bylo? Ne, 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 to je jak v tom filmu, jakože bývali, jak dlouho bývali, no už dlouho bývali. E, já už ani sám nevím, kolik je to let, poslední roli, vlastně, kterou jsem hrál, tak to byl Pešek v Noci na Karlštejně, tady v divadle Jiřího Mirona. A je to kariéra, kterou jsem asi už uzavřel, nebo takhle, ono se říká nikdy, neříkej nikdy, třeba někdy přijde nějaká příležitost v nějakém seriálu, ono vlastně jsem hrál nedávno v nějakém seriálu na, na primě mise, nějakou menší roli, první mise, myslím, to byla, ale... Koho jste hrál sám sebe, nebo... No, ano, vlastně jo, novináře, ano, vlastně jo, ale jinak to už jsou spíš takové štiky, ale v tom divadle jsem měl fakt hezké role, to, ten Pešek na Karlštejně nebo Rošfor ve Třech mušketýrech, Honza v Dalska Vátech, Jo, Pěkné role, krásná doba, hrozně rád na to vzpomínám a jo, bylo to fajn. A mrzí vás, že skončila nebo ještě tam vidíte nějakou, nějaký prostor? E, jak já říkám, už jsem to říkal, že vlastně se snažím ničeho nelitovat. Já jsem se v jednu chvíli musel rozhodnout, jestli divadlo nebo televize. Tehdy jsem zvolil televizi, takže nelituju určitě. Nicméně dlouho mi to divadlo chybělo, protože divadlo, když člověk hraje divadlo, tak do toho spadne a většinou je to fakt jako takový uzavřený svět. A sami divadelníci pak vlastně považují to divadlo jako nejdůležitější věc na světě. Já to chápu. Člověk do toho opravdu spadne tak, že vlastně řeší jenom to, kdo dostane jakou roli a jak to zahraje a to. A vlastně se nic jiného neřeší, jenom to divadlo. A bylo to fajn, protože člověk, když je na něco takhle zaměřený, tak ono to vždycky člověka naplňuje, baví. A potom ten potlesk na konci každého představení je to taková trochu návyková věc. Takže ano, chybělo mi to, když jsem s tím skončil. A zase potom, když člověk z toho vypadne, tak získá úplně jiný pohled, že najednou si uvědomí, že vlastně, a teď to nechci snižovat, ale najednou si uvědomí, že to opravdu není popek světa, to divadlo, že prostě ten život je, je o něčem jiném, ale herců dobrých herců si neust, nesmírně vážím a e, pořád divadlo jako takové mám hrozně rád. Řekněte. Vy, jako dlouholetý moderátor už v České televizi, potom v Seznamu a nyní v Prima News, nějaké rozhovory nebo nějaké hosty, s kterými jste měl možnost mluvit, nejvíce vzpomínáte? Kdo vás nejvíce ovlivnil? No, to, je, to já vlastně nevím, protože já jsem za tu více než 20 let dlouhou kariéru měl možnost točit opravdu spoustu. Typu pořadů, různých žánrů, takže vlastně jsem dělal jak vážné debaty s politiky, s ekonomi, tak jsem měl i třeba v tom Dobrém ránu jsme dělali s, s kapelami, se zpěváky, s umělci, tam to bylo zase úplně o ničem jiném. Na seznamu jsem měl svoji talk show Hrana a to mě hrozně bavilo, protože tam jsem si zval hosty, kteří se nějakým způsobem pohybují na hraně a to byly právě taky různě váleční novináři, Kaskadéři, prostě lidi, kteří třeba fotí žraloky bez klece a podobně. Prostě lidi, kteří nějakým způsobem riskují, pohybují se na hraně. Bylo to nesmírně zábavné, to povídání s nimi, protože to byly šílené příhody, které tam člověk opravdu se dozvěděl a slyšel. Takže to mě bavilo. Teď nedávno jsem měl rozhovor s neurochirurgem panem Benešem, takže i, i vlastně ta medicínská témata. Já jsem vlastně hrozně rád, že dělám tuhle práci, protože mě to svým způsobem neustále nutí se vzdělávat. Na každý rozhovor se musím připravit. Když to jsou politici, tak samozřejmě musím jako, se na, trošku více zase nastudovat toto pozadí toho, co oni dělají, i když to člověk musí sledovat dlouhodobě, protože to se nedá potom připravit z týden na týden. Tam je to takový celoživotní maraton. Ale potom, když dám třeba nějaké medicínské téma, tak tam se snažím nastudovat co nejvíce. Nebo jakékoliv jiné téma, které je trochu vzdálenější. Takže vlastně je to, je to super. Člověk se musí pořád v něčem vzdělávat, pořád se musí něco učit a je to fajn. V té vaší současné pozici moderátora je tam nějaký progres? Máte v plánu třeba něco nového? Máte se ještě tam v rámci televize Prima kam pasovat? Nebo momentálně je to tak, jak to je a takhle to, takhle to vás to baví? Já vlastně nevím, kam bych se měl posunout. Já jsem si splnil, co se toho moderátorského řemesla týče, vlastně všechno, protože jsem, jak už jsem říkal, moderoval jsem vlastně všechny typy pořadů. Já říkám, že nemůže přijít nějaká výzva, rozhodně ještě může, ale nemám tam nějaké nesplněné sny, že bych se za něčím hnal vyloženě. Ale to já jsem vlastně nedělal nikdy. Já jsem se spíš snažil vždycky být na něco připraven a něco přišlo, tak jsem do toho skočil, bylo to fajn, ale že bych ho něco usiloval za každou cenu, to, to asi nemá moc smysl, že čím víc něco člověk chce, tak většinou se mu to, to více vzdálí. To znamená, vy se nikam netlačíte a když ta šance přijde, tak, tak ji přijmete. Víceméně, ano, ano. Je něco v té novinařině, co byste si ještě přál? No, eh, asi ne, protože co jsem nedělal, tak byla taková ta investigativní žurnalistika a to jsem vlastně nikdy dělat nechtěl. A to je asi jediná věc, kterou si neumím moc představit, že bych dělal. Já hrozně obdivuji ty kolegy, které, kteří dělají krymy a tyhle věci, protože to je něco, co já si myslím, že bych ani nedokázal. Z mnoha důvodů je mi to prostě vzdálené, nechtěl bych to dělat a takže tohle ne. <laughs> A jinak, jasně, vrcholem každého moderátora je mít nějakou vlastní talk show. Mně se to tedy splnilo. Kdyby přišla další, tak samozřejmě bych to také přijal. To je to je prostě to nejlepší, co může být. Ale teď mám třeba svůj, taky svůj podcast o, čem je? o fitness. A tam si zvu zase hosty právě z toho fitness a kulturistického světa. Jsou to. Samé legendy, mistři světa z devadesátek, úspěšní současní závodníci, skvělí trenéři. A to je něco, co mě hrozně baví a naplňujete. Tak, ale tohle je spíš takové, jak já vždycky říkám, na vyčištění hlavy. Radost. Po té víc než 20 leté praxi novináře, můžete dneska zhodnotit, alespoň podle vašeho mínění, jaká je úroveň novinářů v České republice? <laughs> Těžká otázka. Změnilo se něco? Těžká otázka. A nechci střílet do vlastní řad. Já si myslím, že byli, jsou a budou dobří novináři a špatní novináři. A já ne, nevím, nevnímám, že by se to nějak extra zlepšilo nebo zhoršilo, ta situace. Asi záleží vždycky fakce, jaké lidi máte kolem sebe. A to vás asi nejvíce ovlivní. Takže já jsem teď, já mám teď dobrou parku lidí kolem sebe, takže mám pocit, že je to v pohodě. Tak vám moc děkuji, že jste přišel do našeho podcastu Počuní ať se vám daří. Bylo mi ctí, díky moc za pozvání a taky přeji krásný den. Nashledanou, Chcete počuní? Odebírejte nás na YouTube a poslouchejte nás všude, kde se poslouchají kvalitní podcasty.